V tomto videu se budeme zabývat odhadovanou teorií, co by se stalo, kdyby si někdo na měsíci zapálil svíčku. Vzhledem k tomu, že je atmosféra na měsíci velice řídká, čili má nedostatek kyslíku, svíčka by nehořela. Ale kdyby dostatek kyslíku na měsíci byl, setkáme se ještě s druhým problémem, a to problémem fyzikálním. Přitažlivost je totiž nižší než tady na Zemi, a proto by nedocházelo k proudění toho lehčího ohřátého vzduchu vzduchu a tudíž by nedocházelo ani k přílivu kyslíku a svíčka by po chvíli zmizela. A tento jev můžeme lehce zrealizovat v této skleněné lahvi. Co ještě dále budeme potřebovat? Ochranné prostředky, brýle a lepící pásku. Tou totiž obmotáme celou skleněnou lahev, kdyby náhodou v důsledku prudkého ohřátí se rozbila, aby zůstala v celku. Dále potom lihovinu, nejlépe více jak 30%, aby pokus byl efektivní. Lihovinu vlejeme do lahve a namočíme stěny. V poslední řadě potom zápalky a špejle. Po zapálení špejle ji přiložíme k otvoru této lahve